Úterý večer demonstrovalo podle organizátorů až 120 tisíc lidí na Václavském náměstí za nezávislost justice. Lidé taky požadují demisi předsedy vlády Andreje Babiše. Jedná se pravděpodobně o největší protesty od sametové revoluce. Demonstrací se účastní taky herečka Anna Geislerová. Vítejte po čase v DVTV. Děkuji. Jak vypadá úspěšná kampaň? Úspěšná kampaň vypadá tak, že je úspěšná. Že to, co je programem kampaně, se stane skutečností, ne? Tak ano, v květnu na Václavském náměstí jste řekla, ano, my vedeme kampaň za odstoupení trestně stíhaného estébáka, kampaň za nezávislou justici, kampaň za ochranu životního prostředí, ne za ochranu vlastního podnikání, a říkám jednu věc. Andy, ta kampaň bude úspěšná, bude, proto jsme tady. Já se ptám, protože tohle by za úspěšné nepovažovalo 30% voličů. To je jedno číslo a pak je další číslo, který to prostě vidí jinak. A zkrátka takový ten názor, že když teda někdo vyhrál volby, tak si máme všichni dřepnout do koutka, přetrpět těch pár let, až to všechno bude jako překopaný, to s tím já nemůžu souhlasit. 30% je 30%, ale já si myslím, že nás bude víc. Víte, co jsem teď slyšela od některých lidí zprostředkovaně, od některých lidí z venkova? Proč vy v té Praze pořád demonstrujete? A pak od jedné babičky, ta je přesvědčená, někdo jí to řekl, že každý, kdo jde demonstrovat na Václavák, tak dostane 1000 od Kalouska. My, když jsme tam byli na tom Václaváku, tak jsme si taky z toho, my jsme si z toho dělali legraci a ptali jsme se navzájem s lidma, kolik za to kdo má a podobně. Já si myslím, že tohle je třeba kampaň, která by se dalo říct, že je úspěšná. Tady ta dezinformace, která se šíří, že jako jsou ty lidi za to zaplacený. Jako já opravdu mě nikdy za to, bohužel, nikdo nic nenabídnul, já bych to ale asi ani nevzala, protože to cítím jenom jako takovou svoji, jako to je prostě jako moje nějaký pnutí, moje potřeba tam jít, já za to nepotřebuji mít žádný honorář. Já nevím, co na to říct, a rozhodně není pravda, že by demonstrovala jenom Praha, těch měst, který se účastnilo v té fázi, kdy se právě nedemonstrovalo v Praze, ale po celé republice bylo přes 250. Ta účast je obrovská a já si myslím, že je to strašně dobře jakoby naprogramovaný ten postup těch demonstrací, právě protože lidi už vědí, že se tohle to používá, to jsou jenom Pražáci a to jsou tam ty, co tam chodí za ty peníze, ale není to tak. Na druhou stranu je to jenom legrace, protože chtěla jsem se vás zeptat na to, jestli třeba vy sama nechápete lidi z venkova a z těch menších měst, kteří jsou na Pražáky naštvaní, protože oni mají pocit, že se nemají tak dobře. No vůbec ne, dokonce já se do nich umím poměrně dost dobře vcítit, jako dokážu si představit jejich frustraci, s čím by oni zápoli a s tím, že jakoby jejich asi přísun informací nebo jako informovanost není tak třeba velká jako naše, nebo možná je to ani nezajímá, nebo jsou třeba pod nějakým cíleným jako dezinformačním tlakem, to všecko tam figuruje. A proto si právě myslím naopak, že je důležitý z Prahy výjíždět, s těma lidma mluvit a ty informace o tom, co vlastně je naším problémem, nebo proč my tam chodíme na ty náměstí, aby to pochopili stejně. Mnoho lidí to cítí tak, že pro ně Andrej Babiš dělá dobré věci. Rostou důchody i platy, vláda teď třeba přidává i rodinám s dětmi, roste příspěvek na péči o dítě. To, že zkrátka ty lidi nechápeme, ještě nemusí znamenat, že nemají část pravdy. A moje otázka zní, jestli bychom neměli vlastně více respektovat jejich potřeby, jejich touhy a i třeba to, že je to jejich vůle, jakoby vůle voličů. Ale já jejich vůli respektuju. Ale mám taky nějakou vůli a mám taky nějaké nároky na stát, ve kterém žiju. Já jsem sice volila jinak, ale nemůžu se smířit s tím, jak naše vláda vlastně zachází s naším státem. To mi přijde úplně jako legitimní a rozumný. A vždycky mi přijde jako v nějakém ohledu tak jako zvláštní nebo legrační, že to slovo legrační mám ráda, používám ho často a obsahuje pro mě spoustu věcí. Nevyznačuje pejorativu. Ne. Že vlastně, jakmile se člověk postaví jako někde za svůj názor veřejně, jako veřejně známá osobnost, tak potom musí tady ten svůj názor jít obhajovat nějak, nebo vysvětlit, jestli teda má na to nárok se takhle vyjádřit, jestli může vůbec jako takhle mluvit a že máme hrát a ne chodit demonstrovat. Mně to přijde legrační, já si vážím toho, že jsem sem pozvaná, ale jsem si taky vědomá, že je to i z tohoto důvodu, že jako kdyby my bychom se k tomu neměli vyjadřovat. Ale já si myslím, že já tady reprezentuju normálně nespokojeného občana. A mám prostě nesoulad s vládou a
o tom si tady povídáme a proto chodím na to náměstí. A asi jsem neodpověděla na to, na co jste se mě ptala. Super, vlastně je veden hodně tím postupem nebo nějakým cítěním konfliktu, který vnímám poměrně dost ostře mezi lidmi, kteří představují nějaké elity, intelektuální, myšlenkové, proti těm, kteří stojí, tak říkají, na druhé straně, protože oni se cítí, že jsou na druhé straně. Jsou pod vlivem exekucí, některých jiných těžkostí, než jsme my, ten systém vlastně na ně tlačí. Nevnímala jsem to ani tak, že byste se měla obhajovat za své názory, ale jestli třeba vy taky vnímáte tenhle ten konflikt, který se hodně prohlubuje. Vnímám, že jako vnímám tenhle ten konflikt, ale zase na druhou stranu nejsem úplně schopná říct, jako co já bych s tím mohla udělat. Nejste politolog. Nejsem. Spíš ani jako člověk nevím. Já jediný, co můžu jako nabídnout skutečně, že budu si jako jednotlivě s nějakými lidmi o tom povídat a třeba je přesvědčím o svém názoru, ale řešení na tyhle situace nemám. Ani povídáte si s nimi někdy? Tak zatím vlastně na těch demonstracích se člověk setkává spíš s lidmi, kteří mají stejný názor. Scházíme se tam, aby jsme vyjádřili stejný názor. Ale povídám si, mám část rodiny v Ostravě, takže povídáme si o tom a je to někdy jako složitý, ale já opravdu nejsem jako agresivní typ v tomhle tomu, já to respektuju, já jenom stejně tak respektuju svůj jakoby postoj. Já si myslím, že hrozně velký problém je v těch frustracích. Teď jsem se seznámila s takovou teorií, která mi strašně dává smysl od biologa Richarda Hawkinse, který říká, že vlastně největší problém je, že všichni se utvrzujeme ve svých vlastních pravdách. Jo? Že nám to umožňují sociální sítě a já nevím, prostě vyhledávače a podobně. Všechno je to vlastně, každý budujeme tu svoji pravdu a podle našich preferencí se nám vrací. Takže každý máme svoji vlastní realitu a tím se to stává všechno složitější. Jak se teda potom shodnout na tom, že existuje nějaká objektivní pravda a existuje nějaký jeden svět, na kterým bychom se všichni měli shodnout. A to si myslím, že taky vlastně prohlubuje ten konflikt mezi lidma, jo, že oni jedou ve svým a jim se to takhle vrací zpátky, my jedeme v tom našem a dostáváme ty informace, které vlastně chceme, pokud čerpáme třeba jenom ze sociálních sítí anebo, já nevím, z internetu. Těch světů a názorů je dnes tolik právě díky sociálním sítím, že vlastně najít ten aspoň minimální společný jmenovatel je čím dál těžší. Je, ale právě ta jeho teorie mluví o tom, že objektivní pravda existuje a opravdu je potřeba bojovat proti tomu, že každý má nárok na svoji pravdu. Nemá.